On zpívá o balení holek. Mhm. Ty jsi balil holky na zpěv? Tak kvůli tomu jsem začal dělat muziku. Tak pojď ukázat. To se ti dobře čte přes to ruplísko. To se mi tak povedlo. Do toho mlátí, když ti to nejde, no, je to tak, no. Tak kolikrát se ti to povedlo? Pětkrát. To je velká úspěšnost za 14 let teda, to ti říkám. Nemásil se tady s tím mikrofonem a pojď makat. Tohle by mi šlo. Musím se prd. Balně. Stánku na levnou krásu. Pětkrát za 14 let, tak to je jasný. Levá, pravá, levá, pravá, levá. Nehrb se. Holku, dobře, nevadí, počkej, vydrž, já chápu. Já vím, že nechcete, to se nedá nic dělat. No nevadí, to mě jedno. Honzíku, udej a prostě tak. Dobrý den. Denisko, sedněte si, to je Deniska, tak, vypněte prsíčka, tak, titouka. Dobrý den. Ne! Jaký dobrý den! Čau. Nemůžu vypadat víc chlap než ty, ne? Přece, pojď. Honza. No, to je opravdu teda, to je... Hele, já když tak při nejhorším poprvé pojedu asi na. Já jsem Honza a půjdeš se mnou někdy? Ty nejsi konečný, ty jsi kopyto. Dáváš jako špičky zpátky k sobě, ne? No jasně, musíš mít někdy to výchozí bod. To já nedělám, ne, asi. Takhle, to je prostě kopečným, zbalená holka, vemte se za ruce, tak a odveď si ji někam, až se to naučíš, tak ale se vrát. Ale funguje to! To ještě bude práce, tohleto. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.